Dobrý večer, je 22:42 a Vašík už zhruba tak 5-10 minut může spát a mně začíná challenge. Schválně, kolik mu ostříhám dneska nechtů. Podařilo se jich 15, takže nechám tomu ještě chvilinku a zkusím ho dostříhat ještě posledních 5 na jedné nožce. Ale za mě je to super, když se to takhle hezky podaří. Taky to trvalo, než to člověk vychytal, než na to přišel. Ano, Vašíkovi to stříhám takto a jsem si vědoma toho, že to není úplně dobře. Inspiruje mě Lilka, která si umí nádherně ostříhat nechty. Nevím, jak to Iva udělala, určitě vám o tom někdy natočí i ona svoje video, že to jde naučit autistu si stříhat nechty, anebo si je nechat ostříhat normálně, že vedle vás sedí, dívá se na pohádku a nastaví vám ruku. Já to bohužel neumím, umím to jenom takto, a kdy je to pro mě nejpohodlnější, byť se od Vašíkem ostříhání nechtů bavím, tak nedovolí mě, abych mu je ostříhala, takže mě nastaví ručičku, když vedle mě sedí a dívá se na pohádku. To je jedna zajímavost. A druhá zajímavost je, že já díky těm nechtům vidím, jak Vašík reaguje na změny. Nevím, jakou to třeba má u vás nějakou informaci, ale já si vždycky všimnu. Teďka konkrétní příklad. Vašíkovi, když skončí prázdniny a začal stacionář o 14 dní dřív než škola, aby si zvykl, že už začíná nějaký režim, tak těch prvních 14 dnů si kouše nechty. A tyhle změny takhle jako projevuje, není agresivní, není nějak náladový, jenom si ukusuje nechty. Takže dneska, když má za sebou první týden školy, tak můžu s radostí říct, že už Vašík pobral to, že jsem mu změnil zase nějak režim a že hezky jede tak, jak jsme byli zvyklí. Prostě když byl třeba v rodině u nás nějaký problém, nebo když, já nevím, byl nemocný, nebo je nemocný, nebo se opravdu fakt změní režim ze školního na prázdninový, nebo obráceně, tak tohle takhle vždycky projeví na nějakou dobu. Nemusím chodit s čelovkou, to má svůj benefit, ale prostě Vašík si ukusuje nechty jenom na rukách, podotýkám, na nohách mě to stejně vždycky čeká. Tak to je jenom taková zajímavost, jak přes nechty, které je potřeba udržovat, tak občas si všimnu i toho, že Vašík prožívá v sobě něco, co nedokáže vysvětlit a vyjádřit. Tak. Přeju vám hezkou dobrou noc a napište mi do komentáře, jakým způsobem stříháte nechty vy. Klidně pošlete video a pokud chcete vidět, jak si Lilka stříhá nechty, tak já poprosím ráda Ivu a ukáže vám a popíše vám tu cestu, jak to s Lilkou zvládali první s cvakátkem a dneska Lilka umí úplně perfektně stříhat nechty na obou rukách. Absolutně to nechápu.